Kup si pay-per-view a sleduj turnaj z první řady na Octagon TV. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down. I'll be getting loud, you can have it doubts, not what I'm about. Have you Obecně čekáme to samé, co v první zápase, že Keita je extrémně nebezpečný v prvním kole. Jako je obrácený gard a víme, že Keita ty obrácené gardy nemá nejradši. Zároveň je Niko větší. Pořádně jeho zem, ale víme, že Niko tam není vůbec špatný, naopak. Zkusil to svázat, ale ta Keitová dynamičnost v prvním kole, to snad ani není schopna dovolit. Takže protažená zadní, potom zvedáčku střední, tvrdý kop, ta se tam ponořil. Sám jsem se to začal velmi dobře hýbe. Takže tam trafa tě direkty. Přišel nějaký výrazný udělání z jedné strany. Jsem tam mal krátký pokus o zvězání, ale jak si hovoril, Keitová výdučnost to nedovolila. No, myslím, že ho Niko promínil, že ti do toho skáču zaskočil v těch prvních dvou minutách. Tam Keita byl blízko, ale netrefil úplně čistě. Dva mají pokud možno přibité ty ruce k hlavě. Respektují tu rychlost toho druhého. Tam jsem si dal už druhý ten nutorný low kick, ten první poslal Keitu do kolien. Říká mu tam ta noha vtedy podkozla. Uvidíme, či to bude chce sám to ještě využít. Další dobrý round kick. Oba dva si šáhli pro tu nohu. Polovina prvního kola. A kiky šli Tichotovi v Bratislavě docela proti Keitovi i s tou zlomenou klíční kostí. Jako si přijde mi začal věřit v průběhu toho prvního kola docela dost. Vidí, že Keita reaguje na jeho náznaky. To samozřejmě přesně to, co potřebuje, ale Keita má pořád nebezpečné ty ruce. Ale zatím ta výška Samsonidze mu pomáhá, že si dokáže dobře povolit. Pokus o první takedown. No, tam single leg. Samsonidze si natlačil Keitu na pletivo. Vidíme, či z toho něco vyťaží. Dvíhá ho do vzduchu. Krásně ho bere na zem. Nakonec si tam nechal tu nohu. Viděl, že Keita dopadne při tom poskočení. A v momentě, kdy dopadnul, tak jej Niko podrazil. A teď jsme zvědaví, první kole kontrolovat Keitu na zemi, to jsme nebyli ani blízko tomu, abychom něco takového viděli. Tak tam byl pokus opáku od Keitu, ale jsem že si to postražil, dal tam pokus o tvrdý lakeť. My jsme se prehopli do 5. minuty prvého kola. Pěkně si prešel do half guardu po Samsonidze a
Sturridge si začíná vytvárať pozíciu a je v plnom. No, ale Kejta okamžite dynamicky ušiel z toho. Wow. Wow. Ale Samsonice si věří. 20 vteřin do konce prvního kola, které je pro Nika Samsoniceho, podle mého názoru. Když udělá Kejta závěr z pekla, tak to bude 1-0 pro německého borce. No, ta pravá byla nebezpečná, ale krátká. Na pánu 10. Už se toho moc nestane, možná jeden úder, jeden útok. Kejta pořád favorit, 1-6, Samsonice 2-2. Spousta náznaků s obou stran. Přesný úder stačil. Lozen Kejta je šampion perové váhy. Ladies and gentlemen, after 23 seconds in the second round, by KO, the new featherweight octagon champion, Lozen Black Panther Kejta! Kup si pay-per-view a sleduj turnaj z první řady na Octagon TV.